čo? Prostě ty erotické posíle, víš, to musí být všichni. Rozčísli to, dívej, ne? Musíš jak ten Robin Hood, přesně. Robin Hood. To nefotí, on to natáčí. Ještě si tam nebude z kůry. Tam holkačka. Jo! Musíš se jít na tohle. Jo! Jo! No jo! Ještě ne. Co to říkáte? Dolfa dneska vyhraje. 7. Kurva, tak to se páte. Bož si tam malé dvojčice. Ať to máš, ne, to ty sedmičky. Nemáš? Kurva, 18, ty mě vždycky šví. Já mám 608, no, nemám. No to víš, že jo, píč. Budu volet si vyplakovat Píčo! mlíkem, ne? Vlastně 2 mlíčka, ne? Jako... Ti hrajou, co? Ten zvek, jo, tak ten zvek, Co lepíču si to menší ty terče? Tak on mi jenom ty trojky, no. Máš ještě tady čistý, jo? Já všetci mali, neboj. Jenom oni to myslí, Já jsem otvůr, vole! To bylo jako Pěkně děkuju, vole. Já na píčni a otvůr pošerný, vole! jo, vy jste oba dva učili, Nová hra byla famózní.